já vás zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska maličko netradičně, já jsem si říkala, že ještě předtím, než vám ukážu to, co vám dneska ukázat chci, tak bych s váma takhle nejdřív pohovořila jenom v krátkosti, v rychlosti. Koho to nezajímá, tak tady dolů, tady do rohu nebo tady do rohu vám dám čas, na který můžete přeskočit, kdyby vás tady ty moje keci na začátku nezajímaly. Podle názvu videa už jste určitě pochopili, že dneska budu hovořit o věcech ze Shein, věcech na nehty ze Shein, protože jsem si tam objednávala teďko několikrát po sobě. A kromě oblečení jsem teda objednávala i věci na nehty a o těch se tady dneska budeme bavit. Oblečení vůbec tady probírat nechci, protože oblečení a móda celkově není úplně můj žánr, moje parketa, ale věci na nehty přece jenom jsou mi trošičku bližší, proto bych vám to tady chtěla ukázat a chtěla bych vám ukázat, co jsem si koupila, kolik to stálo, jestli se to vyplatí nebo jestli se to vůbec nevyplatí a tak. Já bych možná jenom v krátkosti přiblížila, co je to Shein, pro ty, kdo to třeba neznají, tak je to stránka, je to teda e-shop, stejně jako třeba je AliExpress, akorát, že AliExpress jsou 10 000, 100 000 různých prodejců a Shein je jeden e-shop, jeden prodejce, takže cokoliv si objednáte, vám přijde v jedné velké obálce nebo v jednom velkom balíčku a nechodí to na 100 malých různých, přijde to prostě všechno hezky najednou a platíte teda dopředu taky kartou, stejně jako na AliExpressu, na dobírku to nejde, ale nemusíte se bát, nejsou to žádní podvodníci, takže údaje od karty vám určitě nikdo neukradne, toho se nebojte. Když by třeba jste měli nějakou nedůvěru vůči tomu, tak toho se nemusíte vůbec bát. Já tady tenhle ten úvod na začátku nechci úplně nějak extra prodlužovat a zdržovat, takže veškeré informace, které by vás teoreticky mohly zajímat, najdete dole v popisku videa. Samozřejmě i s odkazama na všechny ty věci, které tady v tomhle videu dneska uvidíte. Já tam ke všemu napíšu odkaz, když to ještě bude dostupný, když to ještě budou mít skladem, abyste se na to mohli podívat nebo si to třeba taky koupit, když se vám to bude líbit. Ale v rychlosti ještě bych možná promluvila teda o dopravě. Doprava je zdarma od 500, zhruba od 19 €. Jinak stojí 100 nebo 99 korun, ale osobně bych se vůbec nebála toho, že si nenaházíte do košíku věci za 500. Oni teda sice ty věci stojí pár korun, ale ta 500 v tom košíku je, ani se nenadějete. Myslím si, že v tom jsme všichni asi zajedno. Balíček vám přiveze domů PPLka, někdy ten balíček jde z Číny, někdy jde odsaď z Evropy, poznáte to už při objednávce nebo teda při jejím odeslání, protože dostane sledovací číslo a buď to sledovací číslo je už rovnou PPLkový, už to tam u toho máte napsaný, že je to PPLkový číslo, a nebo je to čínský sledovací číslo a v tu chvíli víte, že teda jde balíček z Číny. Ale nic to nemění na dílce dopravy, protože ta je většinou kolem 10, 12, 15 maximálně dní a mně se nestalo, že by mi objednávka přišla díl jak za 12 nebo za 13 dní, takže to je úplná paráda. Myslím si, že tohle je obrovská výhoda proti AliExpressu, protože na Ali ty objednávky chodí hrozně dlouho, když se teda bavíme o těch objednávkách na AliExpressu z Číny, protože ty, co jdou tady z Evropy, tak samozřejmě jim to tak dlouho netrvá, ale i tak je to prostě delší než tenhle ten Shein, což je úplně pecké. Já mám z toho ohromnou radost, že to vlastně objednám a za 10, za 12 dní to mám doma. Ještě k cenám těch produktů, já už jsem to nakousla, oni tam ty věci jsou hrozně levný a vyjde to kolikrát ještě mnohem levnějc než třeba na AliExpress. Tady na tom Shein je právě výhoda toho, že je to jeden e-shop a jeden prodejce, že se v tomhle tom nespálíte, že tam je ta jedna věc za jednu cenu a tím to končí prostě. Nemáte možnost se v podstatě jakoby nechat, ne napálit, já nechci říct napálit, ale prostě dostanete stejnou cenu, jako jsem to koupila já třeba, ale ne jak třeba na AliExpressu, kde byste si něco vyhledávali a mohli si to koupit za 20 různých cen od 20 různých prodejců. Jak jsem říkala, já veškeré důležité informace dám tady dolů do popisku toho videa. Já už tady mám před sebou takhle taštičku s těma věcma, kam jsem si právě naházela všechny ty věci, co mi z toho Shein dorazily. Ještě čekám na jednu objednávku a tam jsou ještě dvoje samolepky, ale jelikož tuhle objednávku odeslali teprve předevčírem, tak prostě se mi nechce čekat ještě dalších třeba 8 dní, než to sem dorazí a vy jste na to video podle Instagramu, co jste mi psali, fakt jako natěšený a já samozřejmě se sama taky těším, až vám to ukážu, tak na ty samolepky čekat nebudem a ukážu je pak právě třeba jenom na Instagramu. Takže pokud mě tam nesledujete, tak tady dolů, tady do rohu nebo tady do rohu vám dám, jak se jmenuju na Instagramu, je to klasika normálně jenom Kate Nehty a tam to potom budu ukazovat ve stories a dávám tam vždycky i informace třeba co se týče nějakých slevových
zajímavých akcí a i různý třeba informace ohledně všeho možného e-shopů, akcích na e-shopech. Když je třeba něco skladem, co už díl skladem nebylo, tak to tam dávám vědět, takže pokud vás tyhle věci zajímají, tak doporučuji sledovat teda i Instagram. A já to nebudu nějak díl okecávat a zdržovat a jdeme rovnou na tu taštičku. Tak já to teda všechno mám takhle v té taštičce. Takže to z toho postupně budu vyndavat a jak jsem říkala, budu vám tady někam dolů, tady nebo tady, dávat ceny, kolik to všechno stálo a potom dole v popisku videa najdete i odkazy, kde to můžete koupit, pokud to ještě budou mít skladem. Tak, jako první jsem z taštičky vytáhla sadu těchto z těch plíšků zdobících nenech, ty jsou tam stříbrný, rose gold a zlatý. A takhle na té kameře to možná vypadá taková ta žlutá, zlatá, taková ta teplá, ale ve skutečnosti je taková jak kdyby spíš studená. A takovou zlatou folii teda ještě nemám, protože všechny jsou takový hodně dožlutá a tato je právě taková ta jako jo, zlatá. Já to jdu vybalit, tady to trošičku zrychlím a stlumím, aby to nedělalo úplně rámus, protože ty balíčky docela hodně šustějí, takže to vybalím a ukážu vám to otevřený. Tak, takhle to teda vypadá. Já osobně jsem čekala, že to bude mnohem menší, že ty kalíšky budou úplně prťavoučký a že tam bude trošku té folie, ale ono je to fakt docela takový jako veliký. A myslím si, že tohle to mám navždycky, že to prostě ani nestačím nikdy spotřebovat. Takhle to vypadá, jsou to prostě takový úplně takhle. Na ten hned se to pak může různě jakoby nadrolit, nebo se tam připlácne jenom právě třeba kousíček úplnej. Takže to jsou takhle ty folie a tahám další věc. Hned na vrchu tady mám takhle krabičku s těma dle typama. Já tyhle typy jsem si kupovala primárně na zdobení, protože ty moje mandličkový, co používám, když tady uvidíte videa typu Kate Art, tak ty už mi pomalu docházejí, nebo spíš mi docházejí takový ty větší, ty, jak jsou většinou jako třeba na palec, protože je používám třeba i víckrát, dělám 5 různých třeba jenom v té jedné velikosti, takže ty docházejí rychlejc, ale chtěla jsem zase ještě i jiný tvar, takže jsem si koupila tyhle ty kofinový a takhle jsou tam 2, 4, 6, 8, 10, 12 velikostí. A byly by úplně úžasný i na press-on nehty, jestli nevím, jestli to znáte, když se prostě vyrobí nebo udělá nějaký design na ty nehty a nechá se to na ten nehet na svůj nalepit a nějakou dobu to tam taky vydrží. Je to ideální třeba na focení, když normálně umělý nehty nenosíte, ale na focení třeba nebo tak chcete mít nehty hezký a nechcete si je nechávat dělat umělý, tak ty press-on nehty jsou úplně výborná alternativa a tyhle ještě mě hrozně překvapilo, jak jsou měkoučky, že jsou takový flexibilní a že i kdybych si jako chtěla zkusit třeba udělat na svoje nehty, přilepit, já nevím, třeba gelem nebo tak, v podstatě z toho udělat jelly typy, tak by to taky šlo. Tohle teda není gel, je to normálně plastový, ale taky by to možná fungovalo. Takže to jsou tyhle ty typy. V té krabičce je jich, myslím, 540 nebo 504, teď úplně nevím. Další tady mám takovouhle vychytávku, já to ještě vydám z té krabičky. To je takováhle věcička, možná už jste to někde viděli. A je to, takhle se z toho nechá vyndat vlastně jedna část, tohle ta spodní část. A je to na třpitky, kdy se nad tuhle třeba dá nehet, nasypete tam ty třpitky a můžete potom buď toto takhle vysypat celý zpátky do kalíšku těch třpitek, anebo to můžete použít na další nehet, zase to tam strčit, vyndat třeba tu spodní, do které jste si to nasypali, další nehet zase, že se ty třpitky zbytečně neplejtvají a nemusíte si pod třpitky dávat nějaký special papír, abyste si je pak mohli nasypat zpátky do těch kalíšků, kam patřej. Takže tohle se mi přijde jako úplně fajnová vychytávka, myslím si, že to hojně využiju. Potom tady mám kamínky, objednala jsem si úplně takhle jednoduchý, jenom průhledný, v podstatě s ABF efektem. Je tam 2, 4, 6 velikostí. Ty úplně nejmenší jsou fakt prťavoučký. To mě překvapilo, protože většinou v těchto z těch baleních, kde je mix velikostí kamínků, tak tyhle ty úplně prťavoučký tam většinou nejsou. Takže tady jsem ráda, že jsou i tyhle mrňavý a zároveň ty největší nejsou úplně nijak veliký. Takže to je určitě pecka, to jsem ráda. Zkusím to ještě otevřít. Tak je to takhle v tom balíčku. No a jsou fakt moc hezký. Tyhle si průhlední ABčkový ještě nemám, takže jsem ráda, že teďko nemám a mám je rozdělený i podle těch velikostí, takže si je můžu hezky do boxu na kamínky vysypat jenom vždycky od každé velikosti, nemusím je tam mít namíchaný, to je paráda.
Potom jsem si tam objednala prstýnky a ještě jednu sadu prstýnků na fotky mám na cestě. Jak jsem říkala, ještě mi přijdou ze Shein dvě věci, ale už jsem s tím videem nechtěla čekat, protože to nepřijde dřív jak za týden. A já už jsem prostě nechtěla čekat, už jsem vám to chtěla ukázat, už jsem se těšila, až vám to ukážu. Takže to natáčím teďkon a v tom dalším balíčku ještě přijdou jedny nebo dvoje samolepky a ještě jedny prstýnky. Zase je vyndám, ukážu. Tak, jsou to takovýhle úplně jednoduchoučký prstýnky. Oni se mi tady zahákly do sebe, takže momentíček. Některý jsou takhle jako klikatý, jiný jsou úplně jednoduchoučký, jenom takhle klasika. Pak je tady jeden takovejhle s korálkama, takhle. Jsou tam takhle i s kamínkem. A pak tam jsou ještě takhle jako vlnkovatý. Takhle ještě jako jednoduchoučkej. No a co se týče těch prstýnků, tak já jsem měla prstýnky už i z AliExpressu a musím říct, že ta kvalita byla mnohem horší. Tohle to je úplně v pohodě, na to, že stály úplně pár korun, tak jsou úplně v cajku, hezky se lesknou, nejsou nějak porouchaný, že by byly nerovný nebo tak, jsou hezky kulatý všechny, lesknou se pěkně. Na fotkách už jste možná, kdo mě sledujete na Instagramu, mohli vidět, mohli jste si jich všimnout, takže tam jsem je už taky používala snad na dvoje nebo troje nechty, takže se můžete když tak mrknout. A super, s prstínkama jsem spokojená, myslím si, že ty, co přijdou, budou úplně jako ve stejné kvalitě, že budou taky takovýhle fajn. Na to nošení normální jako úplně nevím, ale na fotky takhle nechtů, na oživení, ozvláštnění to úplně stačí. No a pak tady mám takhle paklíček samolepek, vodolepek, protože to je něco, na čem si v poslední době docela ujíždím, ač teda sama to mám na nechtech teďkon poprvý nebo po druhý, tak nejradši bych teďkon samolepky nebo takový různý věci dávala na nechty všem, ale vím, že to samozřejmě nejde, protože ne každý to chce, ale zase vyndám to z toho paklíčku a ukážu vám, který jsem si tam vybrala. Ty samolepky jsou na tom Shein ještě levnější než na AliExpressu, nebo aspoň co jsem koukala, co jsem měla vybraný na AliExpressu v košíku, tak byly mnohem dražší než tyhle, ty, co jsem si nakoupila tady. Tady mám takhle paklíček vodolepek, ty vám ukážu potom ještě na konci, protože tam jich je několik, takže to vám pak ukážu, ale teď vám ukážu ty samolepky, které jsou takhle na tom jednotlivém, jakoby jsou prostě samostatně. Tak, tyhle ty byly teda asi nejdražší a musím říct, že jsem je koupila omylem, protože jsem si myslela, že jsem je vyndala z toho košíku, protože se mi zdály zbytečně drahý. To je taková jediná výjimka, jinak všechny stály pár korun, ale tyhle ty byly celkem drahý, zase ceny, jak jsem říkala, budou tady dole někde, ale jako jsou moc hezký. Jsem nakonec ráda, že mi v tom košíku zůstaly, ale na můj vkus už byly trošku dražší, než bych si představovala. Zase je tam takovej ten oblíbený motiv těch kytek, jsou tam listy, větve, zase kytky nahoře taky. Všechno takový to, co neumím namalovat. Pak tady mám balíček takhle, ten vám ještě taky otevřu, protože tam jsou dvoje samolepky v tom. To jsou jakoby, oni píšou 5D, ale spíš bych řekla, u nás se to prodává něco jako prostě 3D samolepky, 3D vodolepky, že jsou trošku vystouplý, že to není takový to, co se úplně připlácne na nehet a je to hladký. Tady jsou nějaký mráčky, hvězdičky a tak. A tady na tom jsou takovýhle geometrický útvary, tady jsou nějaký nápisy na takovém holografickém podkladu. Úplně jsem ještě neskoumala, co se tam píše. Tady je nějaký diamant jenom, tady je feel special, unbelievable, no, love. A tak, prostě klasika, co většinou se na těch samolepkách píše. Tyhle si se mi strašně moc líbí, i když to teda nejsou třeba úplně barvičky, které bych nosila běžně jako dohromady, třeba zelenou s růžovou, ale musím říct, že takhle na těch samolepkách to spolu krásně funguje. A zase jsou tam listy, kytky, tady je dokonce nějaký kafíčko snad. Zase jsou tam i nějaký nápisy a jsou to teda všechno samolepky. Pokud se dobře koukám, tak kromě toho paklíčku tady vlastně tohodle, kde jich je hodně, tak jsou to všechno samolepky. Já jsem se samolepkama takhle většíma na nechty ještě nepracovala. Většinou mám jenom vodolepky, anebo když už samolepky, tak jsou to právě tyhle si pásky, co mám na těch svých nechtech, ale vyloženě takhle samolepky jsem ještě neměla, takže na to jsem hodně, hodně zvědavá, jak se s tím bude pracovat. Další potom jsou tyhle ty úplně jednoduchý, černý. Ty jsou úplně krásný, protože jsou jemňoučký, jsou takový tenoučký, nemají jakoby tlustý ty linie.
Kdybyste za mnou slyšeli nějaký hluk, tak je to proto, že mám obě děti vzhůru, takže děti prostě. A jinak teda, ale tyhle samolepky jsou úplně krásný a zase stály úplně pár korun, takže výborný kup, jsem z nich úplně nadšená. Pak tady mám jeden balíček s těma zlatejma, kde jsou nějaký planetky, jsou tam hvězdičky, měsíčky. Myslím si, že někdo tenhle design určitě taky třeba máte rádi. A já teda mám osobně ráda, kde je jakoby vesmír, jsou tam planetky a tak. Sice ne úplně třeba na nechtech osobně, ale jinak se mi takový ten galaxy design moc líbí. Myslím si, že tohle třeba u mě taky najde nějaký uplatnění, zase pár korun, takže i kdyby mi to tady v tom albu leželo a holky si to jenom prohlížely, tak mi to vlastně ani tak vadit nebude, protože to prostě aspoň vypadá hezky. No a poslední balíček z těch samolepek je tenhle, nebo teda balíček, spíš takovej, já nevím zase, jak je to česky, prostě šít těch samolepek je tenhle. Tady jsou nějaký srdíčka, zase nějaký nápisy, hlavně teda prostě takový srdíčka tady na tomhle, ale zase se mi to líbilo, že je to úplně jednoduchoučký, černý, tenký linie, hezký nápisy, takže proto jsem to hlavně brala. A ještě teda rozbalím ten paklíček těch vodolepek. V těch vodolepkách jsou většinou takový mixy od všeho něco. Takže první tady jsou takovýhle nějaký květinky, asi jak kdyby na nějakom abstraktním podkladu. Zase kytičky. Ty kytičky teďkon hodně letějí a já jsem vždycky radši, když si můžu nějak pomoct a nemusím je malovat, takže jako jo, sice taky občas něco namaluju ráda na ty nechty, ale když je možnost si to nějak usnadnit nebo urychlit, tak tohle je výborná alternativa. Tady zase nějaký abstraktní a geometrický kytičky. Takhle. Tak. Tady dokonce nějaký kříže. Tohle úplně nevím, co je. Asi nemám takovou představivost, abych v tom něco viděla. Tohle to vypadá na kytky a možná motýly, jestli. Tohle to je taková jak kdyby vodolepka na celý ty nechty, protože je to, tady je jakoby 1, 2, 3, 4, 5. Tady je největší a pak se jakoby zmenšujou. Takže to bych typla, že je taková ta vodolepka, prostě co se dává na celý nehet, s tím zkušenost ale vůbec nemám. Tady jsou nějaký teďkon letní, aktuální. Jsou tam mořský koníci, hvězdice, medůzky nějaký. Moc hezký. A tady zase na celý ten nehet. Takhle palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček, malíček. Takovýhle. Taky moc hezký. Ale absolutně si nedovedu představit tu práci s tím, no. Jak se s tím dělá. Tak, pak je tady takovýho něco. Z toho poznám akorát asi toho pštrosa. Tady je možná nějaký jelen, jestli, nebo něco takového. No. A tady jsou sovičky. A poslední jsou tady zase takhle na celý ty nechty, kytičky. No a to je teda z toho mojího nákupu všechno. Já vám tady dám dolů i celkovou cenu, kolik tohle to všechno stálo. Ale myslím si, že opravdu jako je to výborná alternativa k AliExpressu, ten Shein. Nevíme úplně samozřejmě, nevím, jestli už jsem o tom mluvila na začátku, protože tohle natáčím druhý den, takže úplně si nepamatuju, o čem přesně jsem mluvila včera. Ale nevíme zatím, jak to bude od 1.7. s AliExpressem, s tím dodáváním. A jak se bude potom platit tí český poště za každý ten balíček, nebo jestli se to prostě udělá nějak jinak, jestli to bude nějak obejít. Ale pokud se to na Shein vztahovat třeba nebude, i když nevím, možná asi bude, protože je to taky Čína, ale každopádně i teďkon pořád ještě máte čas třeba z toho Sheinu si něco objednat, protože to přijde do 10-12 dní a teď, když tohle natáčím, tak je 8. Když to vyjde, bude 9.10. cca. Takže teoreticky, když byste si teď něco objednali, tak vám to do toho 1.7. ještě přijde a můžete si být jistý, že to ještě bude zproštěný těch celních poplatků. Takže tak. Takže to je teda všechno, co jsem si objednala. Můžete mi dát v komentáři vědět, jestli se vám to líbí, jestli vás něco z toho zaujalo, jestli si něco třeba pořídíte, jestli hodláte taky udělat nějakou objednávku a případně mi napište, jestli už jste tam koukali a co vás zaujalo, ať se můžeme inspirovat navzájem a já si tam třeba něco z toho vašeho výběru taky dám do košíku pro příští objednávku. Tak jo, tak se mějte krásně, já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa a ahoj!